Inovační centrum Ústeckého kraje oslavilo nedávno 3 roky existence a ve své snaze učinit z regionu konkurenceschopné místo s podporou inovací a podnikavosti dokázalo už mnoho dobrého. Vlajkovou lodí dosavadní činnosti je potom nastartování spolupráce Ústecké univerzity Jana Evangelisty Purkyně a společnosti Valeo Autoklimatizace a vznik anotačního střediska této firmy. Zabývá se vývojem autonomních řídících systémů. Laicky řečeno, podílí se na přípravě softwaru pro auta bez řidiče. Všechny ty aktivity, které aktuálně děláme kolem toho projektu Valeo i ve spolupráci s Restartem, směřují k tomu, aby ten projekt dal šanci proměnit se v nějaké plnohodnotné výzkumně vývojové středisko nebo pobočku firmy Valeo. Za 3 roky nám se povedlo spousty věcí, ale tenhle ten projekt určitě patří mezi nejvýznamnější, protože má významný dopad z hlediska toho, kolik vytváří vlastně pracovních míst a z hlediska toho, kolik nese z hlediska výnosů pro univerzitu. Bavíme se v podstatě o dvouciferných jako milionových částkách už vlastně po 3. rok a je to něco, co umožňuje změnit tu percepci vnímání a image toho regionu. V anotačním středisku Valeo v současné době pracuje zhruba 140 lidí. Z toho pouze 20 tvoří lidé zaměstnaní na hlavní pracovní poměr, zbytek tvoří brigádníci z řad studentů. Středisko dosahuje dlouhodobě nadstandardních výsledků. Projekt začínal v únoru 2017. Začínali jsme s jednou aktivitou, kterou nám Valeo svěřilo, což byla anotace dynamických objektů. To znamená označování objektů, které jsou nasnímány skenery a lasery, které jsou umístěny na vozidle. Takže to byla taková první aktivita. Postupem času jsme dosahovali velice dobrých výsledků ve srovnání s ostatními anotačními středisky, protože univerzitní středisko bylo 1 ze 6. Takže jsme obstáli v té konkurenci ostatních středisek a postupem času nám Valeo svěřovalo další aktivity. V současné době provádíme takzvanou KPI analýzu, což je vyhodnocování automatické anotace a lidské anotace, takže vyhodnocujeme vlastně, co je správně, jestli stroj nebo člověk. Studenti pracující na projektu Valeo jsou velmi spokojení. Na standardně ohodnocená práce jim dává prostor pro osobnostní a kariérní rozvoj. Díky tomu začínají vnímat Ústecký kraj jako perspektivní místo pro život, přestože ještě nedávno třeba uvažovali o práci v zahraničí. Já si myslím, že je v tom jako docela velký potenciál, že jako můžeme ten kraj, vzhledem k tomu, jak na tom jsme, posunout nějak dál. Dává to vlastně pracovní příležitost a si myslím si, že jako má to smysl, je to prostě budoucnost. Samořídící auta prostě sníží to vlastně celkový dopad na silnicích prostě z hlediska nehod a myslím si, že je to určitě dobrá cesta, jak se posunout nějakým způsobem dál. Jsem tady s Úzkým nad Labem, studuju na Fakultě životního prostředí tady na UJEPu. Jsem tady zaměstnaná už asi 6 měsíců a je to jedna z nejhorších prací, která si myslím, že tady nebo brigád i na Ústecku. Je nejvíce jako flexibilní s tím, že koordinátoři nemají vůbec žádný problémy, takže když potřebujete nějaký speciální jakože sdiny, tak není problém se s nima domluvit. S tím, že je to krásně a fakt dobře placený a lidi, jak jsou tady pohodoví, tak nemáte žádný problém, jakože se vám nechce do té práce, že tam je špatný kolektiv, naopak bych řekla. Více se o projektech Inovačního centra Ústeckého kraje dozvíte na webu icuk.cz.